fucker right in the pussy! Gamer. Gamer je český youtuber, který se nám ještě nikdy neodhalil. Má snad nějaký důvod? Tají nám něco? Ano, tají. A já jsem jeho tajemství rozluštil. Gamer je iluminát. Wow! Pojďme se podívat na tyto fakta. Nick Gamer se skládá z 5 písmen. Gamer má ale i druhý kanál. Gamerovec, ten se skládá z 9 písmen. Když si tyto dvě číslice odečteme, tak nám vznikne číslice 4. No, možná tato číslice nic neznamená. Možná jenom to, že Gamer má 4 končetiny. Ale když se podíváme na znak iluminátů, zjistíme, že je to trojúhelník. Trojúhelník má 3 strany. Když si tyto číslice odečteme, vznikne nám číslice 1. Vidíte to také? Možná to znamená, že Gamer má jenom jedno oko. Je Gamer kyklop? Ve znaku iluminátů je taktéž jedno oko. Jsou ilumináti kyklopové? Je Gamer kyklop a iluminát? Pojďme se podívat na další fakta. Gamer skrývá své tajemství i ve videích. A když se podíváme na jeho náhledáky, tak zjistíme, že zde skrývá iluminátské znaky. Vidíte to také? Pojďme se podívat blíže. Tyto všechny věci naznačují, že Gamer je iluminát.